トルトルトルタッパッパッパッパ。Raz tu zasnout. Vážení místostarostové, vážený pane rektore, vážená paní primářko, vážený pane Jáhne, vážení duchovní, vážení ředitelé středních škol, vážené profesorky a profesoři a především vy, milé studentky a milí studenti, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním mimořádném diskuzním dopoledni, to slovo mimořádné tady zazní dneska asi víckrát, které pořádá Technologické centrum Písek a navazuje tak na zhruba 3 nebo 4letou spolupráci se středními školami. Je to další ze série přednášek, workshopů, debat, zkrátka spolupráce s vámi, která myslím, že je zvlášť v těch posledních měsících velmi přínosná. Já na začátek musím poděkovat všem svým kolegyním a kolegům za úžasnou pomoc, poděkovat tady pánům z kulturního domu za to, že vyslyšeli naše přání a poděkovat taky ředitelům středních škol za to, že s nadšením přijali tu naši myšlenku uspořádat to dnešní dialogové dopoledne s naprosto mimořádným hostem, kterého za chviličku představím, respektive asi nemusím, ale představím. Bohužel se také musím omluvit všem těm studentům, kteří se nemohli sem dostavit, protože zájem byl několikanásobný, my jsme limitováni tím počtem 400, napadlo nás samozřejmě velké náměstí nebo zimní stadion nebo fotbalový stadion, jelikož je zima, tak jsme zvolili variantu kulturní dům. Tak musím upřímně říct, že ten mnohonásobný zájem mě velmi potěšil. Já se pokusím volně dostat k tomu, co tady nevidíte a myslíte, že by to šlo zorganizovat, že by studenti viděli, co je tématem toho dnešního dialogového dopoledne. No, pak, když to neuvidí, tak já vám to řeknu. Věříte, otazník, v technologie? Jak jsme se k tomuto názvu nebo k tomuto tématu dostali? Dnes je 13. pátek a já musím říct, že 13. pátek nikdy nebyl mým oblíbeným datem, i když asi pravděpodobně to po dnešku trochu přehodnotím. 13. března se stala celá řada věcí, aniž bych žádal doktora Googla o to, co se všechno 13.3. stalo, tak 13.3. v těch posledních týdnech a měsících jsem zjistil, že vzhledem k té dnešní události se stala celá řada událostí významných. Nemůžu nezmínit, že 13.3. je den, kdy má můj syn narozeniny a nebojte se, nechtěl jsem uspořádat žádnou party na jeho počest. Nicméně trochu vážně, 13.3. v roce 2013 byl argentinský kardinál zvolen papežem. Máme nového papeže Františka. Věc, která není důležitá, ale která nás vedla k zamyšlení, věříte v technologie, se odohrála zhruba před rokem, kdy jsem byl se svými kolegy z Technologického centra pozván do Las Vegas, do Spojených států na konferenci pořádanou společností IBM, což je technologická společnost a konferenci zhruba pro 12 000 lidí zahajoval jeden velmi slavný americký IT novinář. A řekl jednu zajímavou věc, částečně mi tak odpověděl na otázku a zároveň mi položil otázku další. Řekl, že v tom auditoriu, kde seděli skupina lidí 40 let a starší, 40 plus, tak se ptal, jaké používáme komunikační nástroje a technologie v našem biznisovém nebo osobním životě. Odpověď jednoduchá byla telefon, SMS zprávy a především e-mail. Při položení otázky, jaké komunikační technologické nástroje používá dnešní mladá generace, to jest vy, mladší a o trochu starší, tak bylo jasně řečeno, že e-mail asi znáte, ale zásadně ho nepoužíváte. Protože jste generace, která chce být pořád online. To znamená, chcete sdílet ten svůj každovteřinový denodenní prožitek a zkušenost s přáteli, kamarády a já nejsem účastník žádné sociální sítě, čili nedokážu to posoudit, ale mám doma 3 děti, tak to trochu posoudit dokážu.
A tam asi přišla ta odpověď na mou otázku, když se s rodinou vrátíme z neděli v kostela k tomu nedělnímu obědu, proč moje děti mají neustálou touhu sdílet naší svíčkovou s půlkou Asie, když je to zkrátka pro mě tak intimní záležitost jako nedělní oběd, ale tam asi přišla ta odpověď na tu otázku, proč. Tak sice tomu pořád neúplně rozumím, ale respektuju to a budu se snažit to chápat. Tak to je v podstatě téma sociální sítě vás mladých lidí, ale v podstatě i ten mezigenerační průřez sociálních sítí. Potřeba lidí se spojovat, potřeba lidí spolu komunikovat, skrze sociální sítě sdílet jakési pozitivní flow. Nevím, jestli víra, spiritualita, religiozita v tomto smyslu, kdy hovoříme, anebo můžeme číst o vyprázdněnosti české, jsem tam o té religiozní vyprázdněnosti evropské duše, jestli náhodou sociální síť není a vůbec technologie, jestli nejsou tím komunikačním nástrojem, který pomáhá víře nebo spiritualitě nebo religiozitě a jestli v podstatě není jakýmsi velkým pomocníkem v tom to pozitivní flow šířit veskrze celou planetu. Já se dostanu k 13.3., abych už konečně mohl pozvat našeho hosta 2014. Stala se jedna významná událost, která je významnou událostí pro našeho mimořádného hosta, nejenom samotného, ale já to vnímám tak, že určitě pro celou Českou republiku. Kdyby naši novináři se zabývali pozitivními a smysluplnými tématy a pořád se nebabrali v nějakých nesmyslných kauzách, věděli bychom víc. Abych nehovořil, tak já poprosím mého kolegu, jestli by mohl připomenout událost, která se stala právě 13.3. v roce 2014. I want now you to imagine me opening a metaphorical envelope with a flourish to announce the winner of the 2014 Templeton Prize, Monsignor Professor Tomáš Halík. Many congratulations. When St. Augustine was asked which three paths led most surely to God, he replied, the first is humility, the second is humility, and the third is humility. Becoming a Templeton Prize winner is a great test of humility. Down here, if you look very carefully, we have a hammer and a sickle. The hammer and the sickle are both broken. And here we have a chain, which is also broken. And here at the bottom, we have the symbol of the Templeton Foundation, which is the tree of life. A tree might have roots that add to solidity and would depend on others. But the great thing about trees of light are those that keep reaching up and up, which he would see immediately in the things that you've been doing in life when things were not so free, and now that you are much more free, what you are doing to bless so many others. So I would like to put this on.
Tak, vážení milí studenti, dámy a pánové, dovolte, abych na pódium pozval pana monsignora profesora Tomáše Hlíka. Dobrý den. Tak a jemu další milou, já k panu profesorovi bylo napsáno a řečeno tolik, že kdybychom chtěli povídat, tak by těch diskuzních dopolední muselo být o mnoho víc. A protože mou povinností je co nejrychleji zmizet z toho pódia, tak mi dovolte, abych pozval mého kamaráda Pavla Dobrovolného. Pavle, prosím, pojď mezi nás. A já Pavla uvedu. Pavel je dnes dopoledne jakýmsi mediátorem toho dnešního diskuzního dopoledne. Ne moderátorem, on není moderátor, je to mediátor. Mediátor oblasti religiozní a technologické. On pracuje v informačními a komunikačními technologiemi na Pražském hradě. Ten sem tahat nebudem, abychom si nekazili dopoledne. A zároveň je praktikujícím katolíkem v kostele Nejsvětějšího Salvátora, kde slouží své mše. Máte farnost, tak jste farář. Pan farář Tomáš Halík. Ale on propojuje ty dva světy také ve svém příjmení. Dobrovolný. Dobro může evokovat víru. Volný, možná si pamatujete, volný.cz, nejrozšířenější internetová doména, kdysi Pavel Dobrovolný. Pavle, vítej. A teď už vám předávám slovo a mikrofon. Děkuju. Dobrý den. Tak my děkujeme za pozvání do Písku tady mezi vás. Já bych ještě na úvod bych zmínil jednu věc, na kterou jsme si vzpomněli s Tomášem, když jsme se v šatně připravovali. Dneska 13. března roku 1977 zemřel taky pan profesor Jan Patočka, který je jeden z lidí, který zásadním způsobem ovlivnili Tomáše Halíka v jeho životě. Na úvod bych teda rovnou poprosil Tomáše, když už jsme tady měli nějaký ty třináctky, jestli by nám nemohl na začátek něco trošičku říct o papežovi Františkovi a o té Templetonovy ceně. A pak už by si myslím, bychom mohli přijít k nějakému představení a diskuzi. Já taky děkuji za milé pozvání a rád tady s vámi slavím tady ten 13. březen, který pro mě znamená tato data, která už Pavel taky zmínil před rokem, to oznámení Templetonovy ceny, před dvěma lety zvolení papeže Františka a v roce 77 úmrtí mého učitele, ve smyslu intelektuálním a morálním, Jana Patočky, spolu Václavem Havlem a Jiřím Hájkem, první mluvčí Charty 77. Ptal se na papeže Františka, měl jsem možnost se s ním setkat už, ale ne tolikrát jako s těmi předchozími dvěma papeži, zejména Janem Pavlem II. Myslím si, že je to muž, který má morální autoritu a sympatie přes nejrůznější hranice, přes hranice církví. A že si to zaslouží, že to, tento svět potřebuje takové nevěrohodné autority, kteří nejenom slovy, ale svým životním stylem a svým stylem přístupu k lidem vnášejí do tohoto světa naději. Když mě tohleto téma o těch technologií, mě to překvapilo, když jsem dostal, nevymyslel jsem si to téma, dostal jsem je. A já mám rád těžké úkoly, protože na těžkých úkolech se člověk něco naučí. A tak mě nejdřív napadl takový první citát mého oblíbeného filozofa Martina Heideggera. Technika překonala všechny vzdálenosti, ale nevytvořila žádnou blízkost. A blízkost je něco víc, než jenom nedostatek vzdálenosti. Blízkost je lidská kvalita. A myslím si, že lidé jako ten papež František vnášejí do toho světa kulturu blízkosti. Takže to je možná jedno takové subtéma, ke kterému se také dostaneme. To je ta blízkost. Tak.
Já bych ještě poprosil, když tady vidím teda plný sál studentů, jestli by si nemohl představit akademickou farnost u svatého Salvátora, u které seš vlastně nejvyšším šéfem od 1. února roku 90, jestli se nemýlím, protože je možné, že se s celou řadou studentů tam budeme moct setkat, protože půjdou do Prahy na vysoké školy. Mně se strašně změnil život v roce 89. Já jsem původně studoval filozofii, sociologii, psychologii a teologii tajně a léta jsem působil v té podzemní církvi. Moje civilní profese po ta poslední léta byla psychoterapeut s alkoholiky a narkomany. A v tom roce 89, to bylo krátce po mých 40. A já jsem v 48. potkal jednoho člověka, který pro mě hodně znamenal. A ten mě jednak říkal, já jsem říkal, že mě 40 dneska. Říkal, to je nejlepší mužský věk. To člověk už není Janek a ještě není blbej. A pak říkal, víš, jeden jezuita říkal, do 40 se držte starýma, po 40 s mladýma. A já jsem to vlastně naplnil. Já jsem hodně, měl jsem staré rodiče a hodně se vyrůstal vlastně mezi staršími a starými lidmi, ale po té 40. se mě otevřel nový svět a to především svět studentů. A tak jsem si řekl, já vlastně ze všech těch možností, které tady teďka mám, které se mě najednou otevřely, tak já chci ten svůj život věnovat těm studentům. Taky to bylo motivované tou rolí, kterou studenti sehráli v 17. listopadu. Takže vlastně od té doby se především věnuju studentům, jak na Filozofické fakultě, kde přednáším na Institutu filozofie a religionistiky, filozofii náboženství, sociologie náboženství, psychologie náboženství. A tak jsem založil tu akademickou farnost, studentskou duchovní správu, dneska už nejen pro studenty, ale taky pro učitele vysokých škol a taky pro ty, kteří už absolvovali, protože se jim nechce odejít, takže se trvávají i po tom graduování. A podařilo se nám vybudovat něco, co je víc než jenom běžná farnost, protože tam nejde jenom o bohoslužby, tam se konají nejrůznější přednášky, nejrůznější diskuse, diskuse ekumenické a mezináboženské, navštívil nás tibetský Dalaj Lama a navštívili nás imámové a rabíni a hlavní kněz šintoistické císařské svatyně, takže jsme měli možnost hovořit s celou řadou lidí z různých kultur a pak také se vlastně ten kostel stal takovou uměleckou dílnou, protože tam vyrostlo řada mladých skladatelů, výtvarníků, básníků, kteří tam mají svoje večery svých básní, kteří tam vystavují buď své vlastní fotografie, obrazy, nebo zvou významné umělce, aby vlastně v té architektuře byl takový dialog s tou starou architekturou a velmi moderními výtvarnými díly a své koncerty a tak dále. Kromě jiného, tam přece jenom je pár lidí, který už vlastně jsem křtil před řadou let, protože v tomhletom kostele jsem pokřtil za těch čtvrtstoletí působení přes 1000 mladých lidí po dvouleté důkladné přípravě. A někteří z nich už se stali také kněžími a spolupracují se mnou. A takže kromě jiného se tam konají meditační cvičení. Cvičení v různých formách tichého sebrání, kontemplace, meditace, duchovní cvičení v různých tradicích ignaciánských a tak dále. Takže tohle možná o té studentské farnosti. Já jsem chtěl budovat jako takové místo otevřené, místo prohledající. Já se vnímám, že to, co charakterizuje tu duchovní situaci dnešní doby, že když lidé říkají, ubývá věřících a tak dále, ale to není tak, jsme ateistická společnost, ale to není tak přesné. Ubývá těch, kterým se anglicky říká dwellers, těch zabydlených. Ať už zabydlených v těch tradičních formách náboženství, nebo zabydlených v takových těch dogmatech toho starého nebo nového ateismu. Ale přibývá hledajících, seekers,
A to jak mezi lidmi, kteří se považují za věřící, kteří říkají, ne, prostě víra pro mě není jenom nějaký soubor předpisů, morálních předpisů, dogmat. Víra je pro mě cesta, duchovní cesta, cesta zrání, která má svoje fáze, má svoje krize a je to cesta. A zároveň i lidé, kteří říkají, já nejsem věřící v náboženském slova smyslu, tak i mezi nimi je řada těch hledajících, těch lidí, kteří zdaleka nejsou spirituálně hluší a slepí. A mě zajímají právě ti hledající. Já si myslím, že ta budoucí role církve, to byla jedna ta otázka taky, která už přišla předem, je právě v tom doprovázet hledající. Budou tam vždycky ty tři formy. Ta forma té klasické duchovní správy, a to je pořádku. Kněží se mají také starat o své ovečky, o své farnosti. I klasického, ty lidi zabydlené v těch tradicích, a je dobře, že ti lidé tady jsou. Pak jistě bude to také misijní náboženství. Ne manipulovat, ne mlákat, ale nabízet. Ale já si myslím, že třetí forma je právě to doprovázení hledajících. A mám dojem, že to je něco, co se rodí v takových zvláštních povoláních, jako jsou vojenští kaplani, nemocniční kaplani, vězenští kaplani a i studenční kaplani. Kteří si získali velkou prestiž v naší společnosti, ti armádní kaplani, a kteří doprovázejí ty naše vojáky ve velmi dramatických životních situacích na těch misích v Afghánistánu a podobně. A já si myslím, že tohleto doprovázení, třeba když je to ten vojenský kaplan, tak na rozdíl od pana faráře, který tam přijde udělit svátosti, že těm nemocným věřícím, tak ten nemocniční kaplan není jenom pro ty věřící lidi. Ten je tam pro všechny, protože každý člověk, zejména v těch třeba dramatických situacích, třeba jako vážnou operací nebo lidé, kteří velmi trpí, tak se otevírají ty duchovní otázky, otázky po smyslu. A měl by tam být někdo, kdo je s nimi sdílí, aniž by je jakýmkoliv způsobem manipuloval. Já si myslím, že tohle je důležitá role církví budoucnosti, doprovázet ty hledající. Popřát jim svobodu, aby oni si sami našli ten, nebo si určili ten cíl své cesty, ale na tom cíli je dobré, když s nimi jde někdo, kdo je zakotven v určité tradici, ale a vybírá z ní samozřejmě z jejich pokladů, určité inspirace, ale jde s tím člověkem, respektuje prostě jeho čas, jeho směr a vedou vzájemně rozhovor. To není nějaká manipulace, to není nějaké chytání oveček, je to rozhovor, ve kterém oba dva mohou být nějakým způsobem změněni. Takže já si myslím, že tohle to doprovázení bude něco hodně důležité a snažíme se o to i v tom studentském prostředí. Teď doprovázet, nabídnout jim něco, ale ta naše zásada je, všichni jsou pozváni, nikdo není nucen. No, tak možná tohle. Já bych to jenom doplnil, aby bylo trošičku jasný, že otec Tomáš se nezaměřuje jenom na teda ty věřící a na tu náboženskou problematiku, ale kostel a farnost u svatého Salvátora se nevyhýbá ani aktuálním tématům, který souvisejí s Českou republikou, takže otec Tomáš měl třeba mše za Václava Havla. Pravidelně míváme mše za Jana Palacha a vlastně Tomáš svojí osobností do kostela přinesl i svatou Anešku a Jana Husa, u kterého se o obojí značně angažoval. A já bych se ještě teda poprosil v této souvislosti maličko o doplnění, jak vnímají kostel u Salvátora ty nevěřící a společnost jako v České republice. Jestli máme nějakou zpětnou vazbu.
Já myslím, že přece se to stalo i určitým kulturním centrem. I díky tomu, že je tam dobrá hudba a že jsou tam i ty výstavy, takže i lidé, kteří jdou za krásou, tak tam něco najdou. Pak je celá řada lidí, kteří třeba si jdou jenom poslechnout kázání a přinesou si nějakou inspiraci, aby o tom dál přemýšleli. Jsou ty otevřené debaty, jsou kurzy základu víry, kde prostě může přijít každý člověk a vzít si, co chce. A já si myslím, že je třeba vytvořit takové prostředí, a snad se nám to podařilo, kde jsou lidé přijati takový, jací jsou, kde si nemusí nasazovat masku, kde se nemusí nějak stylizovat. Jsou tam se svými otázkami, jsou tam se svými pochybnostmi. Všichni jsme součástí té společnosti, která z velké části je ne tak ateistická, jako spíš trošku nábožensky analfabetistická. Lidé mají razantní názory na náboženství, ale když s nimi lidé hovoříte, tak zjistíte, že o tom ví celkem houby. Takže, jako vždycky říkám na začátku toho kurzu, jediné, co je tady zakázáno, je někoho okřikovat nebo někomu se posmívat. Prostě máte právo na jakékoliv otázky a když řeknete otázku, která se vám samotným zdá, trošku se stydíte, že jestli není naivní, řekněte ji, protože sejmete stejný pocit z toho člověka, který sedí vedle vás, má stejnou otázku a ještě více stydí říct. Takže jste tady pozváni takový, jací jste se všemi těmi otázkami a já vám řeknu, že na některé otázky také nemám odpověď. Nemluvím těm lidem jako ze zhora, jako majitel vší pravdy. Nabízím něco a naslouchám také. Já si myslím, že je strašně důležité, a proto bych byl rád, aby to vzniklo i tady, jestli na to bude čas, aby tyto věci se děly v dialogu, aby to byly odpovědi na otázky. Jo, někdy v některých kázání si pan farář říká, nyní si položíme otázku a položí si otázku, kterou si nikdo neklade. Nebo otázku, na kterou už nám zná odpověď. Jo? Je třeba jako hodně naslouchat těm opravdovým otázkám a pak se snažit na ně nějakým způsobem odpovědět. To je vlastně nejlepší způsob výuky v čemkoliv. Že? Vzbudit zájem, vzbudit otázky a pak se zkoušet na ty otázky odpovědět. Ten dialogický charakter je důležitý, ne monologický. Já si dokonce myslím, že víra, když už máme tady to téma, že jednou z charakteristik víry je, že je to dialogický vztah k životu. Že je to vztah, kterém člověk chápe život, svůj vlastní životní příběh, setkání s lidmi, nejrůznější podněty, které člověk dostává. Strašně podnětu dostáváme každý den. Ale a vnímá je, naslouchá jim a vidí v ně nějaké výzvy, nějaká pozvání, někdy varování a snaží se na to odpovídat, že ten život opravdu bez božení a bez víry je ten život monologický, jenom já se chci prosadit, jenom já naslouchám sám sobě. A ten život z víry má v sobě ten prvek naslouchání, ale pak také odpovídání. Odpovídání to znamená také odpovědnost. Tyhle ty dvě slova nejsou náhodně podobná. Čili a to naslouchání, k tomu také patří udělat si prostor, aby člověk ty podněty nějakým způsobem vnitřně zpracoval. A tomu se říká duchovní život, tomu se říká meditace, aby si člověk udělal třeba v každém dni takovou chvíli, kdy si ten den projde a řekne, co mě dneska mělo být řečeno. Já jsem dneska dostal tolik podnětů. S někým jsem mluvil, četl jsem knížku, slyšel jsem přednášku, napadlo mě něco. A to je tolik těch výzev, které dostáváme a někdy je necháváme padnout úplně na povrch. A ta meditace je ta chvíle, kdy člověk v sobě sestoupí trošku po ten povrch, nechá v sobě zmlknout takové ty hlasy reklam a veřejného mínění a ty podněty z těch událostí se snaží nějakým způsobem pustit hlouběji. A pak také na to nějak odpovídat. Takže ten vztah život v dialogu
je něco, co je důležité a hrozně věřím na dialog, i na ten mezikulturní a mezináboženský dialog, to je jedno velké téma mého života a s tím jsem objel svět, dokonce všech 7 kontinentů, včetně Antarktidy, především proto, aby se setkával s lidmi z různých kultur, z různých náboženství a navazovali jsme rozhovor. Tak děkuju. Já bych teda teď už přešel k té druhé otázce a to jsou ty informační technologie. Takže bych pak poprosil Tomáše Halíka, jestli by nám neřekl, kdy on se poprvé seznámil s informačními technologiemi, jak jemu ovlivnili život a jak je využívá. Já se teda přiznám, já se už značně let živím jako administrátor IT, jsem na hradě už teda od pana prezidenta Havla a Tomášovi teda se starám taky o ty informační technologie a musím vám na ně prozradit, že jsem moc rád, že píše knížky a není administrátor IT. Takže jestli by se nám mohl tady na to nějakým způsobem zareflektovat, zaspomínat a já bych potom asi poprosil, aby jsme teda splnili tu část taky toho dialogu, jestli, když by už měl někdo nějakou otázku, jestli by teda mohl dostat o tom mikrofon, tak se již tak přihlašte a zkusili bychom přijít i k té části toho dialogu. Já bych potom prosil dvě možná expoze, jedna k té technologii, taky trošku k té víře, ale pak uděláme ten prostor. Takže nechci na přednášku o technice. Museli bychom začít toho slova samotného, řeckého slova techné, které znamená něco jako dovednost. Techné ve staré řečtině by charakterizovalo řemeslníky, lékaře, a taky výtvarníky, sochaře například. Pro profese jakoby básníci a filozofové tam bylo jiné slovo, poiesis, z čehož je naše poezie. Dva vztahy k světu, techné a poiesis. Teď bychom mohli mluvit o dějinách techniky, ale trošku potom ta souvislost počátku techniky a víry, k tomu bych se rád dostal. Ale ty se ptám velmi osobně, no, co se týká té techné, té dovednosti, tak já jsem mimořádně nešikovný člověk. Až anekdoticky, manuálně. Možná ne manuálně. A jsem rád, že mám kamarády, když se něco porouchá v počítači, takže mohu volat na hrad. Tak máme na mysli především asi věci jako internet a počítače. Ty vstoupily do mého života poměrně pozdě. Já jsem ještě svoji disertaci psal na normálním stroji psací. Svoji habilitaci jsem začal psát v Římě na psacím stroji. Dokonce tam to bylo v situaci, kdy když chcete někde pořádně zmrznout, tak jděte do Itálie. Protože italské jaro, italská pozdní zima a jaro vypadá tak, že Italové neumí topit, že teďka jsou tam jednoduché, zvlášť v těch starých kolejích jsou jednoduchá okna, mramorové podlahy bez koberců. A takže tam jsem natolik mrznul, potom jedna manželka jednoho diplomata měla osvícení při mši, že já tam mrzno přivezla mě kamínka, plynová kamínka, ale z těch unikal plyn. Takže já jsem 2 měsíce, když jsem tam ťukal na tom stroji, tak jsem se stále rozhodoval mezi 2 způsoby smrti, když těch plynových kamínek bylo tolik plynu, že už to byla plynová komora. Tak jsem si otevřel okno, když už byla taková zima, že jsem byl pokrytý novatkou, tak jsem zase zapnul ty plynová kamínka a v tom jsem ťukal na tom stroji. Ale do toho tam přijel pan biskup Radkovský a říkal, to se musíš naučit, už jsou ty počítače, že musíš se naučit. A to, ne, to je pro tu mladou generaci, to já zůstanu toho svého stroje. Že? Dneska to nedoudu představit, že bych, jak jsem to tenkrát dělal, že ještě tu disertaci, že těch 10 kopií, že přes ty kopíráky, teď člověk udělal překlep, musel se všecko celý přepsat. Šílený. Že? A, takže si nedovedu představit běžnou tvorbu bez počítače. A i čerpání informací samozřejmě
Samozřejmě s internetem, takže s internetem jsem kamarád. No, kamarád, e-maily mě zasypávají takovým způsobem, že bych před nimi rád unikl. Zatím unikám přes Facebooky, jsou snad nějaký s mým jménem Facebooky, ale naštěstí se o to nestarám a proto by mě asi úplně zničilo čas. Jeden z mých učitelů, pan profesor Petrusek, říká, vždycky, když vidím nějakou mladou dívku v metru, že si otvírá kabelku, tak se sám se sebou sázím. Bude to knížka, bude to zrcátko, nebo to bude mobil? Vždycky je to mobil. A víte, je tam jako samozřejmě obrovským způsobem to usnadňuje náš život. V tom není sporu, vůbec si nedovedu představit. Je to dobrý si to občas zakusit bez té techniky. Když jsme byli na Antarktidě s píseckým občanem, s slavným českým polárníkem, tak tam je takový problém, že získat trošku elektriky, že tam člověk žije uprostřed přírody, která vypadá tak, jako vypadala před 20 miliony lety, a kde opravdu se nemůžete opřít o všechny ty věci, které jsou závislé na té elektrice. Jo, a najednou vidíte, tam poznáte, co je člověk, že je takový nahatej tvor v té drsné přírodě a že si vlastně díky těm technologiím namlouváme, jak jsme ti páni světa, jak ta příroda nad náma může vítězit, když nemáme prostě tyhle ty nástroje na mě během měsíce. Ale je to strašně dobrý zakusit, že taky lze žít. Těžko, ale jde. Jo? A že je to úplně jiný prožitek života, kde se už neopíráme o všechny tyhle ty berličky. Jako učitel vysokoškolský, tak tam vím, že pro studenty dnešní, ale samozřejmě pro učitele, když něco píšu, když se člověk vydá po těch dálnicích internetových pro sbírání informací, tak je tam strašně nebezpečí utonutí. Jo, že člověk, a vidím to u spoustu studentů, že i kteří jsou, teda si chtějí vyhledat informace, a on to odkazuje dál a ještě tam dál. Člověk pak zjistí, že 7 hodin seděl u počítače, ale v hlavě nic není. Jo, že jenom ťukal a běhal. To je jedno veliké nebezpečí. Myslím si, že je dost velké nebezpečí, a nechci znít jako staromilec, když příliš brzo k tomu přičuknou děti. Že? Někdy je to obdivuhodné, jak 5letý sedí u komputeru a hraje počítačové hry a co všechno dovede. Ale víte, ono to trošku vytváří takový pocit, že ten svět je manipulovatelný. Že najednou se to dítě zvlášť se přestěhuje do toho virtuálního světa. Je mu tam tak dobře, že vlastně ho nebaví ten reálný svět. Když prostě přijde babička a chce po něm něco, tak nemůže zmáčknout knoflík delete. A najednou, když už umí s tím životem, tak si ho pěkně naprogramovat a tak si ten svět ovládat několika stisky klávesnice, tak je netrpělivý tváří tvář tomu lidskému světu. Na ty už nemá čas, to nejde tak rychle, to nejde tak zmanipulovat. Tak ten manipulující vztah ke světu, to je určité nebezpečí. Samozřejmě potom ty počítačové hry s násilím a tak dále, to si myslím, že opravdu kazí duši. Jo, než kvůli spoustu těch malých lidí, který se utopí tam v pornografii a tak dále. A pak se prostě špiní psychiku. Jo. Pak tyhle ty vlastně velmi důležitý a křehký a poetický oblasti života jsou zašpiněný mnoha komerčními obrazy. Jo, takže jsou tam samozřejmě úskalí. Ale se vším, že platí to ten komputeru, internetu, jako ovšem je to dobrý sluha, špatný pán, jo, když to nad vámi panuje. A jste tím. Já si myslím, že v budoucnosti by byla taková dobrá profese dietetický poradce v oblasti informací.
jo, který vám poradí nějakou dietu, na co se můžete vykašlat, čeho se vystříhat, jo, protože tam člověk se skutečně velmi, ono to usnadňuje vzdělání, ale zároveň taky ho to trošku znemožňuje, když člověk tam už nemyslí, jenom ťuká, jenom pořád ho to svádí dál a dál a nic to skutečně nespracuje. Takže tam je tohleto nebezpečí. Trošku je to heideggerovský citát, že taky potřebuje tu blízkost. No, ta lidská blízkost je jiná kvalita. No, ty, nebo třeba na těch Facebookcích, kolik máte přátel, že to mě trošku štve, ten výraz přátelé na Facebooku, když mi máte přátelé, jsou to skutečně přátelé? Jo, kolik někdo má těch stovky přátel na tom svém Facebooku, ale kolik z těch přátel by mu pomohlo v nějaký kritický životní situaci? Takže ono je docela dobrý mít taky nějaký lidský skutečný přátel a nějakou normální komunikaci. Je to taková zvláštně, že ten člověk, který stráví tolik času toho počítače a na tom internetu, tak je vlastně osamělý, ale ani si to samotou nepřipustí, nedolehne na něj, protože má takovou pseudoblízkost. Představu, že je spojen se spoustu lidí. Je s ním opravdu spojen? Je tam opravdu nějaká blízkost? Jo? A jestli to neprohlubuje tu určitou osamělost, to je rozdíl mezi osamělostí a samotou. Samotou, která čas od času je potřebná a měl by být nějaký klid a usebrání, a to osamělostí. A tohle je taková ta, když si napsal David Reason, osamělý dav. A já mám dojem, že na těch internetových dálnicích tak je člověk někdy takový osamělý poutník. No. Děkuji. Já bych teda Tomášovi teď trošičku zvýšil obzory, co se týká dálkových kabelek. Dneska už se mobily používají jako zrcátko. Potom teda bych měl další dotaz, jestli teda nemá někdo už z publika, že by se chtěl na něco zeptat. Tak už jsme tady narazili teda na víru a přírodu. Já ček té víře možná, jestli můžu. Jo, tak ještě. No, tak posledně, pak už bude prosím pro vás. Jenom k tomu tématu víra, že taky jak jsme si udělali trošičku té technice. Tohle je slovo, které je, má mnoho významů. A používá se běžné řeči, že věřím, že udělám maturitní zkoušku. Tak to znamená, že jako to úplně nevím, nemám tu jistotu, ale mám nějaké důvody si myslet, že to tak dopadne. V tom náboženském slova smyslu to není toto použití. Věřím, že zítra už bude konečně hezky, tak taky to nevím, ale je tam nějaké doufání, je tam nějaké moje přání. Nebo tak já ti půjčím ty prachy, protože ti věřím, že mi je vrátíš. Tam je už nová kvalita. Tam je já tobě věřím. To slovo víra, ne náhodou, souvisí se dvěma podobnými slovy, a nejenom v češtině, jako je důvěra a věrnost. Důvěra a věrnost. To latinské slovo credere, někteří odvozují, filologicky to asi není úplně korektní, ale pro zamyšlení je to inspirující. To slovo credere od cor dare, neboli dát srdce. Dát srdce. To je něco jiného, než jenom nějaký dohad. Teďka to slovo věřím v tom biblickém slova smyslu, židovském a křesťanském, je určitý specifický způsob porozumění světu. Teďka se budu snažit stáhnout maximálně to, co by jinak bylo na přednášku možná zajímavou. Ten úplně původní vztah ke světu, a tady hodně vděčím i píseckému rodákovi a jednomu také z mých učitelů a přátel, Ladislavu Hejránkovi, ten původní archaický vztah k světu chápal svět jako něco, co je určeno minulostí. Na počátku božstva udělala určitá gesta a člověk je svými rituály napodobuje. Pro toho archaického člověka, třeba ve starém Řecku, se to posvátné, kde se zjevovalo božské, byla příroda.
a i stále se opakující cykly. V tomhletom světě nebylo nic nové, co bylo nové a budoucí, bylo vždycky chápáno jako ohrožující, jako nebezpečí pro ten stálý pevný řád. A tohleto porozumění světu bylo narušeno dvěma jinými životními orientacemi. Jedna byla filozofie v Řecku, zvláště ta, která vstupuje do světa Sokratem a Platonem, kde najednou se začaly klást kritické otázky, kde v centru už nebyl ten odvěký přírodní cyklus, ale člověk a jeho lidská existence, smysl jeho života. Sokrates klade kritické otázky a rodí se tam pojmové myšlení. A druhé narušení tohodle světa mýtu bylo v hebrejské oblasti, židovské oblasti, u starozákonních proroků. Tam najednou tam vzniká ten specifický postoj víry v tom biblickém slova smyslu. To není jenom nějaké přesvědčení. V tom světě víry se jinak prožívá čas. Čas už není ten cyklický čas, stále se opakující, a je to čas, který je historický. To božské se ve starém zákoně v Bibli nezjevuje především v přírodě, ale v dějinách, v tom, co se děje, v těch jednotlivých událostech. Ten prorok je člověk, který interpretuje ty dějinné události, hledá jejich smysl, vidí v tom boží výzvy, varování, přísliby. Je to svět, který je otevřen do budoucnosti. Je to podstatné, najednou je budoucnost. To biblické chápání života je, všecko to jde ze zaslíbení k Bohu, který je v budoucnosti, ke kterému všecko směřuje. Čili ne už to opakování, ten návrat k nějakému zlatému věku, ale cesta do budoucnosti, skrze dějiny. A dvě věci, které jsou také podstatné pro to chápání techniky. To biblické chápání světa svět odposvátňuje. V těch pohanských mytologiích je svět buď sám o sobě božský, nebo plný bohu, říká Thales Minécký, svět je plný démonu a bohu. Pro biblického člověka nikoliv. Pro biblického člověka je svět stvoření, stvořen Bohem, ale svěřen člověku. Svěřen člověku, který je vrcholem toho díla stvoření a který dostává velké dary, jako je svobodná vůle, jako je rozum, jako je kreativita. A teďka je řečeno, ovládněte zemi. Čili to neznamená ničte zemi, ale znamená to, spravujte ji a také ji přetvářejte, kultivujte ji. To je úplně v tom světě, kde příroda byla božská nebo plná bohů, tam nebylo možné nějak zásadně zasahovat do toho světa. To, co později dostalo název věda a technika, tenhle ten přístup ke světu se nenáhodou zrodil v té kulturní oblasti, která byla připravená tímhletím biblickým chápáním přírody jako něčeho, co není božské, co je svěřeno člověku, aby to poznával, přetvářel a tak dále. Stejně je tam jakési odposvátnění, desakralizace politické moci. Ta byla chápána v těch orientálních despocích zase jako něco božského. Faraon, který buď božské podstaty nebo syn bohu. Najednou přijde Mojžíš a řekne faraonovi, let my people go. Najednou je tu prostě ten vládce není božský, je to člověk. A ten člověk má také poslouchat vyšší příkazy. Čili je to jakési odposvátnění přírody a politiky a vnesení prostě toho smyslu pro dějiny a pro budoucnost, pro naději. Tohle to je obrovský obrat, který přinesl ten biblický vztah víry ke světu. Tady víra neznamená jenom nějaké přesvědčení, ale určitá životní orientace. Tím protikladem víry v biblickém slova smyslu nebyl ateismus, to byl jev, který vlastně byl v té staré době neznámý, ale byla pověra. Byla pověra a idolatrie. Idolatrie znamenala nějakou relativní hodnotu učinit absolutní. A
klanět se jí, že? Učinit něco, co je pro člověka Bohem. Martin Luther říkal, to, co je pro člověka to nejvyšší, nejdůležitější, to je jeho Bůh. Každý má něco, co je pro něho to nejvyšší. A někdy nebezpečí, že jsou to věci, které si nezaslouží. Hrát tuhle tu božskou roli, být absolutní, to jsou relativní. A ta víra má ty relativní věci relativizovat, protože ví, že je něco, co je absolutní. Ježíš Kristus relativizuje celou řadu pravidel a autorit. Jediné, co je pro ně absolutní, co nerelativizuje, láska. Proto říká Nový zákon, Bůh je láska. Se zjevuje ta v lásce. Tam, kde člověk sám sebe překračuje k druhému, kde je pro něj něco důležitější než on sám, to je ta sebetranscendence, sebepřekročení. A to je ta zkušenost božského. V tom sebepřekročení, v lásce. Jo, čili tohle je něco, co když mluvíme o víře, abychom si nemysleli, že to je jenom nějaký soubor přesvědčení, je to životní postoj, je to určité porozumění světu, charakterizované třeba tímhle tím, co jsem teďka řekl. Takže ta technika se rodí v oblasti, která je odposvátněna tím biblickým chápáním světa. Ta biblická zpráva o stvoření, to není reportáž o tom, jak to bylo. Na tu otázku, jak to bylo, nám odpovídá přírodní věda, ne biblický text. Ten se vyjadřuje v symbolech, je třeba ho nějakým způsobem dešifrovat a má často charakter polemiky s těmi mýty. Jestliže je tam řečeno, Bůh stvořil hvězdy, tak to především znamená, hvězdy nejsou bohové. To je polemika s asyrskou, babylonskou mytologií, kde hvězdy byly božské a určovaly lidský život. Takže ne, to je boží stvoření, to nejsou bohové. Když je Bůh stvořil zvířata, tak se tím říká, zvířata nejsou bohové. V Egyptě, že měl božské zvířecí podobu. Vycházelo to z nějaké zkušenosti, že ta zvířata byla krásná, velká, mocná. Zakoušeli v tom něco božského. Bible říká, ne, zvířata jsou krásná, mocná, ale to boží stvoření, nejsou to bohové. Nemůžeš je uctívat. To, co je tím skutečně obrazem božím, to je člověk. Tady je založena vlastně první filozofie lidské důstojnosti, na které stojí například porozumění lidským právům. Že právo a důstojnost člověka, to je něco, co člověku dal Bůh, ne společnost, ne stát. Proto také společnost a stát nemá právo odnímat tu lidskou důstojnost a lidská práva, musí respektovat. Takže to jsou věci, ty určité filozoficko-politické, kosmologické důsledky té orientace člověka, která přichází z Biblí, která se jmenuje víra. Takže když mluvím o víře, tak nemyslím jenom nějaké přesvědčení, ale myslím tuto životní orientaci, tento způsob porozumění člověku, světu Bohu. A s tou technologií to určitým způsobem souvisí, že je to naplnění toho příkazu přetvářej té zemi, ale zároveň tam varování, aby jsme se nenechali, aby jsme ani ty technické prostředky nezboštili, aby oni nás si nepodrobili. Tak, konec přednášení, debata. Má někdo dotaz? Tam, jestli můžu poprosit. Děkuju. Tak ještě jednou dobrý den. Vážený pane Hojku, já bych se vás zeptala, možná má otázka nebude korespondovat s tím, že věříte v technologii. Nicméně před několika lety nám bylo z médií servírováno, jak vlastně pan tehdejší prezident České republiky Václav Klaus se opřel do tehdy zvoleného papeže Františka. Mohl byste nám jakožto posluchačům trošku objasnit situaci a důvod vašich zpětných výroků? Předem děkuji za odpověď.
tak ta životní filozofie, sociální filozofie papeže Františka je samozřejmě radikálně odlišná od toho, co se nám tady hlásalo, jako určitý typ liberalismu. Ale on to byl jenom velmi určitý typ liberalismu. Jo? To, co se tady vlastně prosazovalo, co velmi hlásal zejména pan prezident Klaus, to bylo, já se obávám, takový marxismus na ruby. Jo? Víte, u nás se stala taková paradoxní věc. Naši poslední komunisti byli první kapitalisti, že? Protože to byli jediní lidé, kteří v tom okamžiku pádu komunismu, zejména ti lidé spojeni s tou tehdejší tajnou službou STB a tak dále, byli téměř jediní lidé, kteří měli v tom okamžiku kapitál peněz, kapitál informací a kapitál styků. A teď se nemohli dostat přímo do politiky, protože byl lustrační zákon, takže se vrhli do podnikání a mnozí z nich se stali velmi brzo bohatými a odtud, že zase ovlivňují tu politickou sféru. A tam prostě tihleti lidé, kteří často měli své jediné politologické a filozofické vzdělání z nějakých kurzů marxismu, leninismu, kde jim říkali, všecko záleží na ekonomické základně a to ostatně nadstavba. Jo, jestli se bude socializovat výrobní prostředky, tak automaticky potom v té nadstavbě přijde ta morálka a bude ten nový socialistický člověk. To se nestalo. A tady nám někteří lidé, a to hodně spojeno s tím bývalým prezidentem, říkali vlastně totéž jenom s jiným znamínkem. Jestliže se bude privatizovat výrobní prostředky, tak to ostatní tam, a to přijde automaticky. O to se nemusíme starat, hlavně se starejme o tu ekonomiku, to ostatní je nadstavba, která se dodatečně dostaví. Nestalo se tak, že? Protože to není tak, že prostě primárně ta ekonomika. Ta ekonomika je hrozně důležitá, ale aby se mohla rozvinout politická, ekonomická demokracie, tak to předpokládá určité morální klima. Předpokládá to určitou biosféru, kde lidé sdílejí určité mravní hodnoty. A jestliže toto se nenaučí, jestliže tady nebude nějaká změna, tak ty změny jenom socioekonomické budou strašně krátkodeché. Jo, takže prostě tohle to byla ten specifický postkomunistický liberalismus, ta víra v to, ta privatizace, ta ekonomika, to splodilo ten divoký kapitalismus těch 90. let, že ta spackaná privatizace a prostě řada těch věcí, které se teďka snad nějakým způsobem postupně hojí a přece přichází do té podnikatelské sféry celá řada lidí poctivých, zajímavých, tvořivých. A já jsem s nima hodně v kontaktu. Jo. Zrovna včera v noci jsem měl 12 hodin přednášek v jednom kuse. A ty poslední večerní byly vlastně pro podnikatele, kteří najednou velmi naslouchají těm filozofickým věcem a uvědomují si, že jak si potřebují taky tuhle tu dimenzi. Takže prostě ten papež František myslí jinak, že to je, tam je veliká sociální zodpovědnost. No? Myslet skutečně na chudé, není to jenom tleskat těm bohatým a úspěšným. Těm bohatým a úspěšným říct, vy taky máte nějakou odpovědnost. Jo? Dostali jste, ano, to je pořádku. Ve společnosti musí být taky bohatí lidé, ale je důležité, aby ti bohatí lidé byli morální, aby dovedli taky pamatovat na ty, kteří byli méně úspěšní, aby dovedli zodpovědně investovat ten svůj kapitál, nejen z hlediska zisku, ale z hlediska nějakého prospěchu pro společnost jako takovou, aby taky mysleli na ten neziskový faktor a dokázali podporovat například kulturní věci a tak dále. Takže to, co já se nedivím, že takový ten ti vyznavači toho marxismu na ruby a prostě takového toho divokého kapitalismu, a to bylo spojeno s tím Václavem Klausem, že je dráždí ta osobnost papeže, který myslí jinak. Já bych to jenom doplnil
To je to, co právě vždycky říkal pan prezident Václav Havel, že zákony a morálka musí jít ruku v ruce, a z toho důvodu vlastně měl i Tomáše Halíka jako poradce právě pro tu oblast, která se netýká těch zákonů, ale je to důležitá součást života. Tak nějaký další dotaz? Nikdo nemá. Ten čas dáte. Já všechny zdravím. Mám takovou otázku. Když jste říkal teda, že vaše civilní zaměstnání bylo psychoterapeutem, a že jste se setkával s alkoholiky a narkomanem, co vám to dalo? Myslím si, že je to velká a silná zkušenost. Děkuji. Byla to obrovská zkušenost. No, já jsem se vlastně prakticky celý svůj život pohyboval mezi vysokoškolsky vzdělanými lidmi, zejména humanitními, spojenými s literaturou, že můj tatě jak by vydavatel díla Bratří Čapku. A najednou jsem se, když mě STB vyštvalo z toho předchozího zaměstnání, tak jsem se najednou ocitl mezi lidmi, s kterými jsem jinak vůbec nepřišel do styku, že mezi lidmi taky z té čtvrté cenové skupiny a tak dále. Já si pamatuju, když jsem tam poprvé seděl a díval jsem se na ty moje budoucí pacienty s tím, že tady mezi nimi budu trávit třeba zbytek života a mnoho hodin denně, tak mě vyvstal jedna věta z mého oblíbeného autora Dostojevského, pokloni se, na čtyři strany světa se pokloň velikému lidskému utrpení. A najednou, a to bylo moje motto všechna ta léta. Já tady vlastně jsem s těmi nejchudšími, tenkrát už jsem byl tajně vysvěcený kněz, ani moje maminka to nesměla vědět, že já jsem působil v těch ilegálních strukturách. A přece jenom kněz má být nějakým způsobem také u chudých. A ten papež František to stále říká, jako nebuďte jenom, nejezděte v nějakých limuzínách, jste pastýři a pastýř musí mít někdy zablácené boty a být cítit po ovcích. To je oblíbená věta papeže Františka. Říká, církev má být polní nemocnice, má výjíždět tam, kde jsou lidé zranění. A to bylo přesně tohleto, že to byli zranění lidé. A ty alkoholici a narkomani jsou vlastně nejchudší z nejchudších. A to jsou lidi, kteří přijdou postupně o všechno. Přijdou o zdraví, přijdou o rodinu, přijdou o zaměstnání, přijdou o čest, přijdou o sebeúctu. Když jsem viděl tak strašný trosky lidí, kteří se zejména dali na drogy. Pořád se, já to zvládnu, že? To je jenom legrace, já si s tím tak pohraju, já to zvládnu. Ale krok za krokem už jsem viděl toho člověka, kde bude za 7 let, jestli se s ním něco nestane. A ty konce byly strašný. To opravdu, pak už byly trosky, které už nebyly člověkem, že vymazaný mozek a tak dále. Takže tam jsem byl opravdu mezi těmi nejchudšími z nejchudších. A jakožto služebník, že jim tam sloužím. Takže to setkání s tím utrpením. A teďka najednou, když vidíte, prostě nahlédnete do těch tragédií a do těch složitých lidských osudů. Když vidíte, že ten problém alkoholismu je problém, který můžete nahlížet z různých úhlů. Že jednu dobu se to chápalo, ano, to je hřích pití, že morální hledisko. Druhý bylo to medicínské, je to nemoc. Třetí bylo sociální, to výsledek sociálních problémů. On je to všechno dohromady. Když řeknete, je to jenom nemoc, tak ten člověk, no to, co já mám chudáček dělat, že já jsem nemocný. Ale člověk si musí taky trošku hledat tu svoji odpovědnost a svobodu a i morálně. Ale nelze ho jenom moralizovat. Jo? Je třeba mu skutečně ho ošetřit. Ale takže to není jenom morální problém, ale také. Není to jenom zdravotní problém, ale také. Není to jenom sociální problém, ale také. Že? Tam člověk naslouchala tady kolegyně, s kterou jsme tam léta spolupracovali na téhleté oblasti, tak mě to může potvrdit. Kolik tam prošlo vlastně svým způsobem zajímavých lidí. Jo, některých lidí, kteří byli
také trochu obětí režimu, že umělci, kteří se nemohli plně realizovat a byly tam frustrace velké a ty je potom, ty umocnili tenhle ten jejich sklon, tak dále. A ty životní příběhy, do kterých se promítala i ta doba, že to všechno to, pro mě to byla obrovská zkušenost. Taky to, že jako jedním z takových těch nejhorších věcí, které máte s těmi alkoholiky, že oni chronicky lžou. Že lžou sobě, lžou svému okolí, protože mají pocit, kdyby si přiznali tu pravdu, já mám problém s tím, tak mě nikdo nebude akceptovat, nebudou si mě vážit, tudíž nejsem alkoholik. A teďka bylo třeba jim říct, ano, já tě beru takového, jaký jsi, ale zároveň nevěřím těm tvým lžím. Jo? Nevěřím těm tvým lžím, vím, že lžeš, ale přesto tě beru jako osobu. A beru tě s tím problémem a vážím si toho, když budeš mít odvahu ten svůj problém nazvat a něco s tím udělat. Takže to je z mnohého hlediska opravdu tvrdá práce a jako to víte, ta úspěšnost je velmi limitovaná. Tam klasik toho docent Skála říká, jediná instituce, která má 100% úspěšnost v případě alkoholiků, to je krematorium. A dokud ten člověk není mrtvej, tak pořád je to riziko, že se k tomu vrátí a často jsou prostě ty kolapsy a tak dále. Takže jo, byla to zajímavá, ale byla to strašně důležitá zkušenost pro mě. Tak je vidět, že otci Tomášovi teda život opravdu dával různé otázky k jeho vnitřnímu dialogu a kdo má z vás teda nějakou další otázku? Děkujem. Zdravím. Říkal jste, že příroda byla člověku vlastně dána Bohem. A nemyslíte si, že tenhle ten postoj jednoho krásného dne nás prostě všichni zabudí? Že to tady prostě vyplundrujeme? Děkuji za odpověď. Nemyslím přesně porozuměl, ale vím, že nám říkali, že ten křesťanský vztah ke světu, ten je vlastně nevědecký a tak dále. Dneska je opačný pohled, opačná výtka. Jestli vám dobře rozumím, tak ji cítím i za tím vaším dotazem. Říkají, vy křesťani jste vlastně tu vědu a techniku způsobili. Že vy jste vlastně proto uvolnili ten prostor a tím důrazem na to, že člověk má přetvářet tu přírodu, tak vlastně tím se spustil ten mechanismus, kterým člověk nakonec chce to vzít všecko do své režie a manipuluje tu přírodu, vykořisťuje ji a tak dále. Tady si myslím, že je třeba říct, že ten biblický příkaz není manipulujte přírodou, že můj přítel, filozof Zdeněk Neubauer vždycky říkal, materialista je člověk, který si plete hmotu s materiálem. Hmota není jenom materiál, jo, k tomu. Je to něco, čemu člověk musí přistupovat i s respektem a úctou a odpovědností té hmotné přírodě. Takže i ta ekologická zodpovědnost je něco, co si myslím je spojené i s tím biblickým příkazem. Ne vždycky tohleto křesťané plně chápali. Jo? I ta křesťanská morálka se vyvíjí a musí odpovídat na stále nové situace. Takže jo, když čteme morální příručky před 100 lety, tak tam není moc o tom, že člověk se může provinit taky vůči přírodě. Ale dneska zrovna papež František pracuje na encyklice o ekonomických otázkách. Já si myslím, že tady je třeba ta zodpovědnost a že také pramení z toho biblického příkazu. Víte, ono je důležité ty věty víry, že, vyznání víry, taky chápat nejenom jako nějaké konstatování,
ale jako nějakou výzvu a závazek. Já vždycky říkám, přeložte si to do těch výzev. Jo? Jestli je, věřím v jednoho Boha, tak to především znamená, že odmítám mít spoustu těch bůžků. Jo? Jestliže věřím Boha Otce, tak to především znamená, že se zavazuju všechny lidi chápat jako své bratry a sestry. Jestliže věřím v jednoho Otce všech lidí, tak na tom visí myšlenka lidského bratrství. Pak jsme prostě přes všechny hranice, ras, náboženství a kultur, jsme bratři a sestry, máme společného Otce. Jo, ta myšlenka Otce, ta metafora, Bůh je Otec, má určité mravní implikace. Jo, jestliže jim Boha v tvořitele, tak to nevypovídá moc o tom, jak technicky vznikl svět po stránce fyziologické, biologické, ale znamená to, to stvoření je dar a úkol. Za to máš nějakou zodpovědnost. Jo? Čili si přeložit ty věty víry do těch závazků. Já tím nejenom tvrdím něco o světě, ale já na sebe beru určitý závazek. A tady si myslím, že ta zpráva o stvoření je zároveň ten morální závazek odpovědnosti za přírodu. A máte pravdu, že se velká část lidstva podle toho příliš nechová, že jestli bude plundrovat to nerostné bohatství a jiné bohatství materiální země, tak prostě nepřežijeme. Takže ta otázka ohledu plnosti k přírodě a zodpovědnosti k využívání jejich zdrojů je něco, co je hluboce zakotveno v tom morálním postoji ke světu, jestli se mám teď dobře zmi. Tak bych poprosil o další otázku. Můžu poprosit tady pátý. Děkuju. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, vy zastáváte jistý názor, respektive jste se vyjádřil k tématu Francie a jeho teroristického útoku, který vlastně zastínil celou zemi. A já bych měla otázku, jaký zastáváte názor na pana prezidenta, který vlastně označil oběti tohoto útoku za hrdiny. Děkuji. Mm-hmm. Já jsem se vůči tomu vymezil kriticky. Já samozřejmě naprosto odsuzuju ten útok a jakýkoliv projev násilí, terorismu a tak dále. V tom se všichni slušní lidé shodujeme, tady není problém. Ale já si myslím, že je rozdíl mezi se stát obětí a mezi hrdinstvím. Já jsem to vyjádřil takovým podobenstvím, když někdo jako vleze do tygří klece pro to, aby zachránil dítě, které tam spadlo, to je hrdina. Jestliže někdo tam vleze, protože chce ukázat, že kašle na všechny předpisy a může si dovolit všechno a je nezodpovědný, tak to je spíš nezodpovědnost než hrdinství. Já jak si mám soucit s těmi obětmi a s jejich blízkými samozřejmě, ale tenhle ten soucit nezahrňuje to, že budu tleskat tomu, co dělali a že to budu označovat za hrdinství. Já jsem viděl mnohé ty obrázky a ty karikatury. Já si myslím, že není nic nekritizovatelné a že humor patří do té oblasti náboženství, aby vám tady mohlo hodiny vyprávět anekdoty na různé náboženská témata. Pavel mnohé z nich zná. Jednu anekdotu jsem vyprávěl papeži Janu Pavlu II. O něm samotném. A pak, když jsem to řekl tomu polskému velvyslanci, který mě ji řekl, tak ho mohla ranit mrtvice. Říká, to by si žádný polský kněz ani kardinál nedovolil. A papež se královsky bavil. Ale takže nic proti humoru, ale je humor a humor. A já si myslím, že tam byl spíš výsměch a že tam byla taková agresivita a neúcta. Jo? Neúcta k těm, přece jenom, víte, jsou některé věci,
které hluboce souvisejí s pocitem identity člověka. To je rasa, to je rodina, to je národnost a to je víra. A to není moc dobré tyhle ty věci urážet, protože tam můžeme čekat, tak jak to řekl potom papež František, já jsem, že kdyby mě někdo řekl prostě o mý mamince nějaký sprostý slovo, tak mu dám pár placek. A tady jsem říkal, to víte, a vlastně týden předtím, taky se mě na to ptala nějaká televize a říkala jsem, jo, když prostě někdo vám řekne, tak vaše matka je děvka, tak anglický gentleman mu řekne, promiňte, domnívám se, že se mýlíte. Ale ten muslim veme prostě kvéra, zabije ho. A ten člověk si musí trošičku počítat. Ja? Takže já mám dojem, že to, co dělali, jako nebylo hrdinství, že to byla provokace, a že to byla provokace spojená s neúctou. Je? Jako ta svoboda tisku je veliká hodnota, nesporně. Ale úcta k druhému je taky velká hodnota. A když je to na vážkách, tak já bych byl spíš pro tu úctu. Než kvůli, že to bylo vlastně napadání určité menšiny. Víte, a dneska si myslím, zvlášť teda potom mě naštvalo, že ten postoj francouzského státu, jo, teda jednak jako trochu mě zarazil ten obrovský pochod solidarity, jasně. Když to já nejsem, já jsem Charlie, znamená odmítám terorismus, jsem pro svobodu tisku, ano, v tomto smyslu ano. Ale jestli zatím je ten druhý výklad, jo, že oni jsou hrdinové, oni jsou symboly naší kultury, dokonce ten časopis, tady už, tomu už tleskat nemůžu. Jo. A jako když mnoho světových státníků jako v takovéhle chvíli vyjde do ulic, víte, tolik věcí se děje, tolik lidí je zabíjeno na Ukrajině v důsledku té ruské agrese tam. Tam nikdo takhle nevyjde do ulic na tom západě. Jo? Tolik věcí dramatických se děje. A zrovna tohleto, no, tam jsem měl dojem, že to bylo trošičku přehnaný ta reakce. Nebo že potom řekne ten francouzský stát, že na to dá 1 000 000 euro na další vydání. Víte, ono teďka jde strašně o ty duše a postoje těch 2 miliard muslimů na světě. A mnozí z nich opravdu nechtějí mít s tím terorismem nic společného a chtějí se ti mnozí muslimové na západě integrovat do té západní společnosti. Ale když tam se setkají s takovým typem urážek, tak si řeknou, hrome, tak do čeho se to my vlastně můžeme integrovat. A když je budeme takhle urážet a označovat všechny muslimy za potenciální teroristy a tak dále, jako slyšíme často od našeho pana prezidenta, tak samozřejmě tím ty muslimy vháníme k těm radikálům. Jo? Když se bude chodit, muslimy tady nechceme a zakázat islám a tak dále, co dělá teďka ten pan Konvička, to je něco tak hloupého a tak nebezpečného, jo? Protože tím vlastně ty muslimy, i kteří by se chtěli od toho distancovat a být s námi na jedné lodi, my z té lodi schazujeme a vháníme vlastně k těm radikálům. To je strašně neprozíravé, tohleto nerozlišování, je? Protože konec konců, že mnoho lidí tady u nás si myslí, tak to jsou lidé, kteří jsou strašně věřící, přehání to s tou vírou. Že? To jsou často lidé, kteří v náboženském smyslu nejsou vůbec věřící, ti teroristi. To jsou často lidé, kteří pijou alkohol, požívají drogy, který Korán přísně zakazuje, moc ten Korán neznají. Často jsou to lidé, kteří jsou vykořenění, jsou, potom taky samozřejmě k tomu islámskému státu probíhá řada mladých lidí na západě, kteří jsou třeba nezaměstnaní, který se rozpadla se rodina rodičů, nemají vlastně žádnou na čem stavět, jsou zoufalí, naštvaní na svět, že někdo jim teďka řekne, tak jdi a zabíjej, že tam si to vybij, jako ty svoje frustrace.
A tohle není teda islám, jo. Ale je možné z toho náboženství vždycky udělat takovou ideologii, ukázat na toho nepřítele, to je viník, toho zabijí, že tam si vybijí ten svůj, tu svoji frustraci. A to je hrozně nebezpečné. Já teda můžu opravdu potvrdit, i v kostele u Nejsvětějšího Salvátora používáme humor a humor patří k víře. Smějeme se i v sakristii, ale můžu opravdu potvrdit, že Tomáš teda rozlišuje to, co vypráví a v jakém prostoru a kdo se tam teda nachází. Takže ta empatie tam opravdu je. Takže bych poprosil o další dotaz. Se omlouvám tam přes ty světla, co na nás svítí nyní. Jestli vidíte někdo, někoho, že se hlásí. Tak. Ano. Tak přece jenom tady dobře. Děkujem. Přeji dobrý den. Papež František by se tady se pozdravil určitě, kdyby tady byl. Dobrý den. A jenom se chci zeptat v souvislosti s tím, co jste teď říkal. Víte, mě velmi zaráží a dávám si otázku, proč to je, když člověk se dívá na internetu na zprávy a několikrát proběhla zpráva, že nějací radikálové nebo tak zveřejnili video, kdy hromadně zabíjejí vlastně ti lidi křesťané, křesťany a podobně. Tak si dávám otázku, proč to dělají, jestli chtějí zastrašit někoho, anebo chtějí tím demonstrovat svoji moc, anebo jestli to dělají tím způsobem, že chtějí tak jako prostě v sobě něco řešit, anebo Joži, já si dám otázku, co tím sledují a jaký to bude mít vliv nebo význam nebo podobně, protože si myslím, že když toto člověk vnímá a vidí, tak samozřejmě určitý respekt nebo určitý strach má před vlastně těmi islamisty a tak dále. Tak si dám otázku, jaký to má smysl nebo co to všechno znamená. Děkuji. Děkuji. Ta agresivita je často plodem frustrace, že jo? Lidé, kteří jsou frustrovaní, nějakým způsobem zásadně neuspokojení v životě, tak ta frustrace hodně často vede k agresivitě. Stejně tak strach, jako když má člověk strach, tak někdy to přebíjí tím, že chce, aby se ho báli druzí. A prostě ta uzavřená část, samozřejmě muslimů je na světě skutečně ty 2 miliardy a jsou hrozně různí, že i v různých zemích, ten islám Maroku je jiný než v Indonésii a než v Saudské Arábii a tak dále. Ale část toho islámského světa byl do sebe uzavřen a lekl se vlastně, když nastal ten proces globalizace. To je velká sociokulturní revoluce našeho světa. Ten svět je propojený, ty světy se prolínají, dostávají se do kontaktu. A jeden z autorů, který se tím zabýval, ten Samuel Huntington, řekl, what is globalization for the West is imperialism for the rest. Co Západ nazývá globalizací, tak zbytek světa nazývá imperialismem. A chápe to jako imperialismus naší kultury. A skutečně i přes ty nové technologie, aby jsme se vrátili k tématu, proniká ten západní svět do toho mimo západního světa. A když jsem byl v Indii, tak jsem jednou večer jsme jeli s tím tamním knězem autem a najednou takovou opuštěnou krajinou a najednou tam bylo takové místo, z kterého se šířilo takové mystické modravé světlo a okolo tam byli lidi a tak. Říkám, to je zajímavý, pojedeme tam, pojďme se tam podívat. Že? Je to taková svatyníka hinduistická a na zadku té svatyníky byla připojená televize
A oni seděli okolo toho a koukali se na nějaký western. Takže prostě globalizace, že jo? Ale samozřejmě, jako to, co se dostává ven, jsou většinou ty hollywoodské produkty a ty hororové filmy a ty, který... A takhle oni vnímají pak ten západ. Jo? Samozřejmě to není vůbec obrázek západu, že jo? To, co ten zábavní průmysl dělá, ty porna, násilí a horory a tak dále. Jo, tam je to prostě určitý typ pokleslé zábavy. Ale většina lidí, kteří tam nikdy nebyli a nikdy nežili, tak říkají, tak takhle to tam vypadá. Takhle to tam vypadá, to je ten západ, tak ten je teda opravdu zkažený. A to nesmíme sem, to sem nesmíme pustit. Je? Takže jestliže tam pronikají tahle ta věc ze západu, když se západu přicházelo křesťanství a věda a tak dále, teďka tam přicházejí tyhle ty zábavní filmy, tak oni říkají, tak proti tomu se musíme bránit. Radši to zničíme, než aby to sem přišlo a zničilo nás. Jo? A tak jako my říkáme, vy tam utiskujete ženy a tak dále, tak oni nám zase říkají, podívejte se, jak u vás jsou rozpadlý rodiny, u nás rodina drží pohromadě, podívejte se, co se u vás děje, potraty, drogy a tak dále, to my tady neznáme. Takže ty vzájemné předsudky a výtky jsou z obou stran, ale tam ta, do té uzavřené společnosti prostě vpadly díky těm technologiím určitý obraz západu, který oni chápají jako ohrožení. Že? Teďka proti tomu chtějí vytvořit nějakou moc, že? Která to radši zničí. A teďka, když se do toho dostane takové to apokalyptické vidění světa, jo? Teďka nadchází poslední kosmická válka mezi dobrem a zlem, jo? A my v téhle té válce radši zemřeme, než prostě, aby jsme se nechali porazit. Tak tenhle ten duch jako toho, že je teďka vlastně jde o tu bitvu mezi dobrem a zlem a je to ta poslední bitva a svět vlastně končí, že my musíme. Ta vede prostě k tomu fanatismu a k těmhle těm šíleným činům, kteří chtějí opravdu vyprovokovat válku. Jo? Ty musí ten západ vyprovokovat. Jo? To schválně pouštějí tyhle ty věci do světa, ať oni zaútočí, že ať sem vpadnou, že to je a samozřejmě tím chtějí, jo, a ať teda ten západ potom odsuzuje všechny muslimy a tím pádem všichni muslimové budou za náma. Jo, to je taky další věc, jo, to strašně nahrává, to když na západě se nerozlišuje a všichni muslimové jsou nepřátelé, tak potom oni řeknou, dobře, muslimové, podívejte se, ty oni vás urážejí, oni vás nenávidí, oni vás odsuzují, pojďte k nám, že, a zničíme je. Jo, takže tohle je takový asi mechanismus, který je hodně zatím. Děkuju. Tak, kdo má další dotaz? Máme dokonce dva. To je vždycky, čím více blíží konec, tím více. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat asi trošičku teďko odbočím od těch dvou předchozích otázek. Nicméně vy jste se zmínil, že jste se část svého života dostával do kontaktu s narkomany a alkoholiky. Jaký máte názor na drogy? Nemyslíte si, že třeba by to mohla být v jistý míře i cesta k tomu duchovnímu životu, třeba k té meditaci nebo k tomu naslouchání? Děkuju. To je vážná otázka, protože jsou samozřejmě kultury, které pomocí drog navozovaly takové stavy extáze a tak dále. Jo? A jsou civilizace, které na to byly zvyklé. Jo? Prostě je celá řada drog a záleží na tom, jak jsou kulturně zpracované. Že? My jsme zvyklí na drogu zvanou, my jsme zvyklí na tabák, už jsme zvyklí nějakým způsobem na alkohol, na kafe. Že? A když některé z těch našich drog se dostanou do jiného prostředí, tak je to zničí, i fyzicky, že Indiány zničil alkohol, jo? Stejně tak, jako oni zase žvíkali Peugeot a tak dále, když to přijde sem, tak to dovede zničit, takže ono je to třeba vidět taky trošku v kulturním kontextu, ale jsou lidé, kteří sahají potom,
po těch drogách, protože jako tuší nějakou potřebu toho vytržení z toho jaksi světa každodennosti. A oni jsou tam jisté analogie v těch stavech extáze. Nicméně opatřit si to tou chemickou cestou rychle a jednoduše, za to se zaplatí strašná cena. Nakonec je to jakási karikatura té duchovní extáze a zaplatí se za to strašná cena. Daleko lepší, jako jít cestou, skutečně se naučit meditovat. A to chce větší trpělivost, že tam to nejde prostě, že si to šlehnu. Tam prostě musím nějakou dobu postupně se těm věcem učit. A má to taky nějaké implikace pro celý můj morální život. Jo? Jestliže chci být duchovním člověkem a meditovat, tak prostě i v ostatních oblastech svého života nemůžu žít jako dobytek. Jo? Tam to chce nějakou zásadní kázeň. A to samozřejmě na lidi, mnozí lidé toto nechtějí vzít na sebe a chtějí prostě si to šlehnout, jo, rychle a hned, jo, stejně jako taková ta ezoterika, kde se dočtete tajemství tibetské moudrosti snadno a rychle, že tajemství mystiky ve třídenním kurzu. Jo, tak to se lidem hrozně líbí. Ale tyhle ty zkratky, tyhle ty kýče, často mají velmi neblahé následky. Jo, tak s tím bych si nehrál a šel radši tou cestou. Takže rozumím té vaše otázce. Jo, je v tom jakýsi rezon, je tam jakýsi rezon dieter, jo, je tam jakási obdoba, ale je to vlastně karikatura toho té skutečné extáze, toho skutečného prožitku hloubky. A strašně se to nevyplatí. Je za to velká cena. Děkuji. Tamhle byl dotaz. Ano, děkuji. Pan v červeném. Dobrý den. Myslíte si, že teda v technologii nebo v technologickém pokroku jsou taky nějaké oblasti, od kterých bychom teda měli stát dál, nebo neměli bychom se do nich pouštět, jako třeba genetické inženýrství, že když teda Bůh stvořil brambory a my si je vlastně uděláme větší, tak jestli to třeba není jako nějaký hraní si na Boha, nebo jestli se třeba považujeme trochu za Bohy tím, že... Děkuju. Já si myslím, že jsou skutečně hranice. V těch oblastech těch modifikovaných rostlin tam by tak strašné nebezpečí neviděl. Vidím to strašné nebezpečí v tom, v té manipulaci s tím lidským genomem. Tady skutečně může vzniknout něco, co má, jak se říkal, nedozírné následky. Tady bych opravdu strašlivě opatrný a tady se může dít něco, co skutečně ten řád a smysl vesmíru a podstatu člověka může hrozným způsobem narušit. Jo. Ta oblast geneticky modifikovaných rostlin, nejsem na tom natolik expert, ale jak jsem s experty hovořil, tak říkají, tady ne, neříkej tomu zásadní ne. Jo. Tady přece jenom jsou některé věci, které mohou mít pozitivní smysl. Krátká dobře, je potřeba, aby tyto záležitosti nebyly uzavřeny pouze v laboratořích nějakých vědeckých institutů, ale aby tam probíhal ten dialog v souvislosti s tím, protože samozřejmě vymítit se to nedá. Tak další dotaz poprosím. Já ještě než se zdvihne, tak mě děkuji, že jste rozšířil to téma technologií i tímhletím směrem, protože to je důležitý směr, že ta technologie v medicíně. A taky, že je třeba obnovovat i v té medicíně ten prvek toho lidského kontaktu. Je strašně důležité, že máme medicínskou techniku, ale v okamžiku, kdyby se lékař skryl jenom za ty aparáty a už by to setkání s tím pacientem vůbec nemělo charakter lidského setkání, tak tam něco podstatného mizí.
přece jenom ta lidská blízkost, ta schopnost té lidské komunikace něco jiného, než když je člověk jako balík, jako sunut do různých tub, které ho prosvítí a tak dále. A vůbec tam nedojde k nějakému rozhovoru. Jo, v té medicíně ještě ten terapeutický efekt, jak je ten lidský kontakt a to vyzařování té osobnosti toho lékaře a tak dále. Pak ještě jedna věc s těmi technologiemi a náboženstvím. Že já mám jednu takovou tezi, že vlastně mnohy ty informační technologie a masová média přebírala určité tradiční role náboženství. Podívejte se, pro mnoho lidí televize je zdroj, je něco, co interpretuje svět. Tohle to vždycky byla role náboženství, interpretovat svět. Ta televize je arbitrem pravdivosti a věrohodnosti. Viděl jsem to na vlastní oči, na obrazovce, tudíž je to pravda. Bylo to druhá zpráva ve zprávách, tudíž je to důležité. Jo? Arbitr pravdivosti a důležitosti. Také tohle to vždycky hrála náboženství. Je to něco, co dává velké příběhy a velké symboly. Rovněž odedávna náboženská role. Že Bible je taky zdroj fantastických příběhů a symbolů. Dneska ty příběhy lidé čerpají z televize a symboly. A zároveň je to něco, co ovlivňuje styl myšlení a života lidí. Rovněž náboženská role. Čili tyhle ty sociokulturní role náboženství v jistém smyslu přebírala mass media, zejména televize. Teďka je to trošku narušeno tím, že přece jenom ten masmediální svět je pluralitní. Že do toho vnikla ta, že už to není jedna dominantní televize, těch zdrojů je celá řada, že zejména mladí lidi už tolik nekoukají na televizi, ale jdou po těch sociálních sítích a tak dále. Ale tam je zase nebezpečí. Je strašně třeba prostě kritického zacházení s informacemi. Jo, což je něco, co by měla zásadně učit škola. Jo, to je jedna z největších umění prostě rozlišovat. Kriticky pracovat s informacemi. A v tomhle tom se ukazuje to naše školství pořád tam donedávna velmi selhávalo oproti západnímu školství. Se ukazovalo v mnohých testech, jako ty naši studenti vlastně věděli, měli více vědomostí než některé západní školy. Ale oni s tím nedovedli kriticky zacházet. Nedovedli to interpretovat. Já sedím, že u přijímací komise na filozofické fakultě jsou strašlivé rozdíly mezi gymnázii. Jo, to je jedna z nejtěžších úloh, teda to já vždycky mám hrůzu. Ten týden, kdy od rána do večera sedím u té přijímací komise, kdy máte vlastně rozhodnout někdy o osudu člověka, že na dlouhou dobu, za několik minut. A teďka vidíte, tak teďka přišel člověk, on je asi chytrej, že? Ona mu to kouká z očí a on se vyjadřuje, je asi chytrý a byl na blbým gymnáziu a nedovede odpovědět ty otázky. Jo? Pak vidíte druhého člověka, ten přišel z elitního gymnázia, tam jako je procvičený, že? Tam mu to dali do hlavy, ale je opravdu chytřejší, než ten, co tady byl předtím. Jo? Takže to je... A to, co si myslím, že je strašně důležitý, zvlášť po těch gymnáziích, naučit interpretovat, naučit pracovat kriticky se zdroji. Jo, a v tom informačním světě a v tom internetu je to totálně důležitý. Jo, tam vám někdo řekne, no prosím vás, proč mi říkáte, řeknete slušně, student, takovou blbost. No, já jsem to někde četla na internetu, že? Ale prostě umět se vždycky ptát,
proč to ten člověk říká, odkud mi to říká, odkud to mám. Jo? Je to solidní zdroj, je to nějak ověřitelné. Jo? Tolik je tak manipulováno. Vidíte to v Rusku, že jo? Tam je prostě dneska masivní propaganda, která prostě zblbuje lidi, že jo? Tam tolik lidí podporuje Putina a teďka všechny ty zdroje jsou masovou manipulací lidí, veliké lži, ale ty lidi byli zvyklí prostě na to, že tam byla ta státní televize, ta jim vždycky lhala, že nebyli zvyklí pracovat s nějakými alternativními zdroji, tak se to prostě do nich hustí a mnozí lidé to políkají, že A mnohé tyhle ty informační války jdou k nám, že jsou tam ty, tady působí celá řada těch propagandistických proruských zdrojů mediálních a šíří prostě šílené věci. Ale prostě naučit se kriticky pracovat s informacemi, naučit se kriticky myslet, rozlišovat, to je tak strašně důležitý dar pro život a pro civilizaci. A myslím si, že škola by tohle především měla učit. Tady teda poprosil o maličko doplňující otázku z mé strany. Jak ohledně tady těchto těch věcí, která to se potom týkají práce s informacemi, i s tou vírou, i s těma technologiemi, jaký jsou tam rozdíly mezi tím, odkud ti studenti chodí, technické školy, humanitně zaměření, přírodovědně zaměření, jestli se to nějak projevuje prostě tom, i na těch lidech, co pak chodí třeba k nám, k svatému Salvátorovi. No, jako víc vidím do toho, zkouším na jednom oboru, že na tom oboru nechodí lidi z technických škol, že tam chodí lidi z gymnázií humanitně zaměřených, protože to je humanitní obor. Takže v tomto smyslu to nemůžu sám rozlišovat, jen proto nemám kompetentní. Teď spíš myslím ze strany kněze na studentském kostelu svatého Salvátora. Víš, to je ale samozřejmě taky určitý předvýběr, že ten člověk, který přijde do toho kostela, tak tam se dá předpokládat, že je to člověk, který se přece jenom jako zajímá trošku o ty věci kulturní, duchovní, hodnotové, jo? Že už má k tomu nějakou osobní, ať studuje techniku nebo zemědělku nebo medicínu, že? Ale je to člověk, který má nějaký cit pro tyto věci, že? Často je člověk, který přemýšlí, že dneska. Jo, v tom té sekulární společnosti je jedna obrovská výhoda, že víra dneska je věcí svobodné volby. Jo, to je strašlivý rozdíl, že v kostele před 70 lety seděla naprostá většina lidí, kteří tam byli proto, že si mysleli, že tam mají být. Že to správné a dělají to všichni. Já tím neříkám, že nebyli věřící, a nebyli, ale prostě do značné míry se k tomu dostali, že to zdědili, byli v tom vyučeni, bylo to všeobecně očekávané a byli tam proto, že si myslí, že to sluší. Jo? Dneska jsou tam lidi, kteří tam chtějí být. Což vyvolává naprosto jiný nárok na kazatele. Že? Protože když je tam člověk, který si jde splnit svoji nedělní povinnost, tak vydrží téměř všechno. Jo? Tak prostě má tam být a teďka uslyší po desáté stejné blbé kázání a zase přijde, protože to je ta povinnost, no tak si myslím na svoje. Že jo? Tak. Ale jestliže tam člověk, který tam přišel, protože tam chce být, tak má trošku nějaké nároky, aby to, co tam slyší, nějakým způsobem korespondovalo s jeho životem, aby ho to inspirovalo. Tohle to bohužel si mnoho duchovních neuvědomuje, tu obrovskou změnu, že tam jsou lidi z vlastní volby. Že tam jsou lidi, kteří to nemají jako prostě nadekretováno, naučeno. Jo? A i ti lidé, kteří byli vychováni ve víře, tak se dostanou do situace, kdy se musí rozhodnout, jestli v tom budou pokračovat nebo ne, protože jsou ve světě plném jiných alternativ. Jo? A jestliže se rozhodnou v tom pokračovat, tak je to už volba. Jo? Už je to jiný vztah, než jenom to dědictví otců. Jo? A
A mnohdy je to taky velká transformace. U nás je mnoho lidí, kteří jsou nejenom konvertiti z ateismu, ale konvertiti z té tradiční folklorní víry k té osobní víře, která musí být nějakým způsobem promyšlená, že v tom, zvlášť, když je to vysokoškolák a žije ve světě, tak musí hledat nějaký vztah mezi tím svým oborem, tou svou vědou a tou oblastí spirituální. Musí být připraven odpovídat na zvědavé a provokační otázky svého okolí, což je výborný, protože o tom musí přemýšlet, musí jít na hloubku. A takže já jsem strašně rád, že jsem v sekulární společnosti, kde víra není samozřejmostí. To je obrovská výhoda. Tam taky, kde jako církev má tak strašně špatnou všeobecnou pověst, to je taky obrovská výhoda. Představte si, když kněz prostě přijde, tak mnoho lidí je udiveno, že je to normální člověk. A už bere, už, protože to očekávání je už tak tou propagandou a tím veřejným míněním nastaveno, že ten člověk sbírá body už jenom tím, že je to normální, že bude to vlastně úplně normální člověk. A už je tím sympatický, už tím sbírá body. Jo, takže jako na to má velké výhody být v sekulární společnosti. Já bych byl nerad v takové společnosti, kde jsou všichni křesťané a kde je to taková samozřejmost. Je to nesamozřejmost, je to volba. Děkuju. Můžu teda potvrdit, za ty roky, co se teda s Tomášem známe, tak je opravdu normální člověk. Tak, poprosím o další dotaz, kdo má. Tadyhle, vidíme. Z vašeho pohledu nalevo, z našeho napravo. Děkujem. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, navázala bych na to, proč teda má člověk dneska vůbec věřit? Proč má člověk dneska věřit? Když většina lidí je slušný, chodí do práce, nekradou. Děkuju. Ano, děkuju za dotaz. Víra není jenom morálka. Jako tam je ten religiozní postoj, má celou řadu dimenzí. Jedna dimenze je ten morální etos. Já bych to možná řekl takhle. Ty ilustroval, já často vždycky, když mi říkají, co je to ta víra, tak říkám, ono je to něco jako smysl pro humor, jo? Nebo jako smysl pro krásu, jo? Smysl pro umění. A často připomínám takovou historku o sci-fi, o společnosti, kde zakázali smích a humor, protože to zdržuje v práci a budování. A ty mladí lidi, kteří vždycky jdou za tím, co se zakazuje, tak navštěvovali takové ty mistry humoru a teďka říkali, prostě, co to je ten humor? Jako to je, když vyprávíš nějaký ten takzvaný vtip, že tak jako máš potom takhle jako rozklebit ten obličej a vycenit zuby, nebo máš káha, nebo máš břicho takhle, jako se ti třese, že jo, přitom, co máš dělat první, jako to břicho, nebo to haha, že jo, a říká, ale ne, jako to je vedlejší, to se dostaví samo, ale víš, to je ten smysl, jako toho, a ten říká, tak to ne, tak to je nějaká mystika, že když se to nedá převíst na tyhle ty operace, na to nevěříme. A někdo, a potom někdy šlené, no jim došly ty vtipy a začaly se fechtat a vůbec neměli problém, co dřív. A takhle, když mi někdo říká, víš, je ta víra jako morálka, tak říká, ano, to k tomu patří, no, to k tomu patří. Ale nedá se to redukovat jenom na morálku. Je ta víra, to chození do kostela, ano, to k tomu patří, no, člověk chce víru vyznávat s ostatními. A není to, nejde to redukovat na ten rituál. Jo. Je to přesvědčení, jsou to ty dogmata. Jistě víra má nějaký intelektuální obsah, ale nelze to redukovat jenom na to podstatné je to, čemu se teologicky říká milost. A co je jako to, že přeskočí jiskra, najednou ten náhled, najednou to člověk pochopí, najednou ty věci vidí jinak. Jo? A takže já si myslím, že jednak to znamená vstoupit do světa, který nabízí báječné příběhy. Bible je soubor báječných příběhů a ten obsah,
tam není v definicích a v nějaké nauce, ale je pomocí příběhu. Člověk má vejít do příběhu. Ten jeden aspekt víry je to, že člověk vstoupí do toho světa Bible, do toho světa příběhů a teďka jako najednou se začne trošku měnit jeho život, protože vznikne to, čemu se učeně říká hermeneutický kruh. Náš život vysvětluje ty příběhy a ty příběhy vysvětlují náš život. Jo, stejný biblický text člověk čte jinak v mládí a ve stáří, jinak v pohodě a jinak v kriminále. Ten text k němu nějak mluví a trošku ovlivňuje jeho život. Ale zároveň jeho život, jeho životní zkušenost mu pomáhá nově porozumět tomu textu. Takže třeba tenhle ten věřící kontakt s Biblií neznamená, že to čtu jako něco, co je reportáž o historii a o přírodovědě, to by bylo naprosto vedle, ale že vcházím do toho příběhu a on nějakým způsobem transformuje můj život. To je jedna věc. Proč by měl člověk vstupovat do toho světa? Komunikovat zevnitř s těmi báječnými příběhy. Jo? Pak je tam ohromné bohatství liturgie, bohoslužby, která má ohromný etický, estetický, spirituální smysl. Zase, když člověk přijde do kostela, tak jsou někteří lidé, které to hned zaujme. A velmi se jim to líbí, zvlášť, když ta liturgie je důstojná. A jsou lidé, kteří tomu nerozumí a je to přirozené, protože je to jazyk, je to jiný jazyk. Jako když někdo slyší francouzštinu, neumí ji a říká, to je krásný jazyk, to hezky zní, to bych se měl naučit. Je? A někdo prostě to slyší a řekne, to vůbec nerozumím. Že? Ale tak je to třeba s tou liturgií, ale je to jazyk, kterému je třeba se učit, porozumět tomu světu symbolů a tak dále, světu svátku. Jo? Najednou, když člověk prožívá liturgický rok, jo, a teďka prožívá advent a připraví se na Vánoce, ví, že je postní doba a připravuje na Velikonoce, to tomu životu dá úplně jiný rozměr. Jo? Ty svátky, ty jednotlivé doby, ty mají svoji barvu, svoji vůni, svoji spiritualitu. Já od té doby, co jsem se stal věřícím a prožívám prostě to, že teďka půst, jo, a že se těším, jak bude advent, tak ten rok je pro mě úplně něco jiného. Jo? Tak to je třeba ta liturgie a svátky. Jo? Pak jsou to svátosti, že všechno to ostatní. Pak je to samozřejmě to velké intelektuální bohatství. Najednou se stávám součástí jaksi velikého světového společenství, které je tady prostě 2000 let a najednou jsem v rodině, v které jsou, v které prostě byl svatý Augustin a byl svatý František. A oni jsou to teďka, my jsme jedna rodina, jo? Když jsem součástí toho, tak to pro mě není jenom, jo, tak taky byl nějaký Mohamed a tak dále. Najednou to je moje rodina. Jo? Najednou jsem věřící, jsem křesťan a tito lidé pro mě mluví. Pak jako ten internacionální, kosmopolitní aspekt, ten je taky báječný. A to, když jsem prostě jako mladý, jako v 68. roce jsem uvízl za okupace v Anglii, pak jsem tam byl ještě půl roku. A teďka, když jsem přišel do kostela, já jsem byl doma. Jo? Najednou to bylo pro mě důvěrně známé prostředí. Ta Anglie byla úplně jiná kultura, že přišel jsem z komunistického Československa. A když jsem v neděli přišel do kostela, tam jsem byl doma. Jo? To vytváří ten domov a teďka to uvědomění, že přijedu kamkoliv a tam bude ten kostel a bude tam vlastně ta stejná mše. Tenkrát byl i stejný jazyk, tenkrát byla ještě latinská liturgie. I když teda on ten stejný jazyk byl všude jinde. Říká, now I will read the Holy Gospel in Latin. Abraham genuit Isaac, Isaac genuit Jacob, a to byla tam latina, že? Takže ona, ty latiny se taky velmi liší podle výslovnosti. Ale takže to je jedna věc té liturgie. Já jsem prostě rád, že jsem přišel do takové velké rodiny, jo, kde jsou také samozřejmě sympatický lidi. To patří k tomu k příbuzným, že to vždycky říkali papež Ratzinger, když přijímáte Krista, tak přijímáte i nepohodlí jeho rodiny. Jo, když se někde vdáte nebo oženíte, že, tak ne všichni příbuzní vašeho partnera jsou sympatičtí. Jo,
takže v té církvi taky najdete na lidi, s kterými asi nebudete rozumět. Ale zároveň je to přece taková obrovská rodina celosvětová, která má ty velké postavy až do toho papeže Františka. Že? A já jsem toho součástí. A to je ta představa. Najednou pro mě třeba ty kostely začínají, už to pro mě není muzeum, jo? Je to můj domov. Jo? Přijdu té katedrály nebo venkovského kostelíčka, já jsem tam doma. Jo? To je můj domov, to je součást mé identity. Pro mě to není jenom nějaká památka, nějaké muzeum. Jo? Takže tohle to všechno si myslím, že je ten důvod, proč. Jako samozřejmě, že morální člověk může být i bez náboženství, to, ale náboženství to není jenom o toho. Taky samozřejmě to nějakým způsobem posiluje toho člověka i v té chvíli těch velkých rozhodování. Tak je to zdroj, jako, o který se může opřít. Je? Ale taky to není zase, není třeba slibovat, že je to něco, co dá jaksi ty úplně pevné jistoty. Já často říkám, víte, víra nás neučí, nám nenabízí jistoty, ale učí nás žít s tajemstvím. Jo, učí nás vejít do toho, Bůh není nějaký big daddy, nějaký strýček za kulisami dějin nebo přírody. To je to veliké tajemství, to velké neznámé a já vlastně mám odvahu víry vstoupit do toho nezajištěného prostoru, vstoupit do toho oblaku tajemství, přijmout ty paradoxy života, vydržet je. Jo? To je, myslím, to umění víry. Žít s tajemstvím, umět žít s tajemstvím a umět žít s těmi paradoxy. V souvislosti s tím platí to, že ten člověk je nevylečitelně věřící, právě proto všechny ty totalitní režimy, ať to byl fašismus nebo komunismus, jako nějakým způsobem nahrazovali to náboženství a tu víru těm lidem. Tak a protože náš čas se bohužel teda nachýlil, tak musíme skončit. Takže já vždycky dávám teda tu poslední šanci, jako většinou lidem, že je to večerní přednáška, tak říkám, řekněte ještě nějakou otázku, kterou kdybyste neřekli, tak neusnete. Takže kdyby někdo mu nechutnal oběd, že by potom měl pocit, já jsem to měl říct, já jsem měl zeptat, zmeškal jsem tu příležitost. Takže ano, to je ten případ. Dobrý den, tak já bych se chtěla zeptat, jak to vlastně uvěřil, nebo jak jste se rozhodl pro to vlastně. Tak mám převyprávět svůj život. Nám připomíná jednoho našeho farníka Petra, který vždycky, když končí debata, tak se potom přihlásí, všichni na to už čekají. Říká, prosím vás, mohl byste nám říct, jak si představujete budoucnost církve v příštích 200 letech? Všichni na hodinky, že? Takže to je trošku podobná otázka. Ale napsal jsem o tom pár knih. Co je bez skvění, není pevné a jedno, je to tak, kde jsem vylíčil. U mě to nebylo nějaké jednoduché, že by najednou jako přišel blesk a uvěřil bych. Jsou takové ty velké konverze. Byl to vývoj, že bylo to hledání. Mělo mnoho stupňů, že to první hledání. Bylo takové okouzlení i tím estetickou stránkou, jo? I tou náboženskou hudbou, architekturou, filozofií a literaturou. Zejména hodně to šlo přes literaturu a přes anglickou literaturu. Já mám velmi rád ten anglický katolicismus, který je takový menšinový, není takový triumfalistický, často spojený s humorem a takový autoři, jako je Chesterton, že lidé většinou znají ty detektivky, ale on napsal několik zajímavých knih teologických esejů Chesterton, potom z romanopisů Graham Greene, že pro mě tenkrát jako ty romány, to bylo to, co mě uvádělo do toho světa víry. Když jsem někoho chtěl něco říct o víře, tak jsem půjčoval tyhle ty romány, no, nepůjčoval jsem katechizmy, tak to bylo takové první. Samozřejmě v tom byl trošku i ten politický protest. Jo, to náboženství bylo zakazované a byl to i protest prostě proti tomu ateistickému režimu a najednou jsme tam hledali nějaké společenství, které bylo alternativní vůči tomu šedivému reálnému socialismu. Že? Takže to byl ten první stupeň. Že? Asi by zůstalo takové intelektuálně
estetické příchylnosti, kdyby pak nepřišla nějaká lidská setkání. A pak v těch 60. letech, okolo 68. roku, jsem potkal řadu skvělých kněží, kteří strávili dlouhá léta v kriminále a nevyšli jako nějak zlomení lidé, naopak. Jo? Byli to lidé velmi silní, hlubocí, ličtí a taky si tam něco promysleli, jo, v tom kriminále. A taky říkali, jestli se jednou dostaneme ven, tak ta církev musí být dost jiná, než tady byla za té první republiky a tak dále. A když viděli ty reformní impulzy toho druhého vatikánského koncilu a něco, na co teď navazuje ten papež František, říká, ano, tak tohle, takhle ta církev má být. Otevřená lidem, ekumenická, sloužící, žádný triumfalismus. A, takže tohle, ty mě dali tu lidskou tvář církve. A pak samozřejmě jsem si prošel i určitýma krizema, i určitými problémy i uvnitř církve samé, ale oni i ty krize dávají vyzrát. Jo? Najednou člověk se zbaví iluzí a jde to jako na, víc na hloubku. Takže si myslím, že i ty krize k tomu patří a i to umění stále, a to je v mých knížkách hodně, že je takový ta stálý dialog té víry a pochybnosti. Že ta víra bez kritických otázek, bez myšlení, může vést k fanatismu, fundamentalismu a tak dále. Ale jenom to pochybování, které není schopné pochybovat o svých pochybnostech, zase může vést takovému skepticismu, zatrpkosti. Oni se potřebují navzájem jako dvě sestry. Ta pochybnost, to kritické tázání a ta víra se navzájem jsou stále v rozhovoru. Jo, a tohle to mě strašně zaujalo. Jo, aby tam byly ty obě dvě polohy. Jo, aby tam byla ta pradůvěra, aby tam byl ta odvaha důvěřovat, ta odvaha vstoupit do toho tajemství, do toho nezajištěného prostoru. A zároveň ale bylo stále to kritické tázání, že byla ta schopnost stále jak si o těch věcech přemýšlet, nebrat to jenom jako žerptáčku nebo chcípně. Že jo? Je to něco, s čím člověk musí vnitřně pracovat. A pořád, že je to cesta, vede dál. Takže takhle to asi vypadá. Já bych vám to teda ještě trošičku schrnul. Tam jsou prostě lidi, kteří to mají tak, že to ráno se prostě probudí, že jsou věřící. Pak jsou lidi, kteří prostě mají tu cestu těžkou a trvá to strašně dlouho, jako než zjistí, že vlastně jsou věřící. No a jsou taky lidi, kteří vlastně celý život jsou na té cestě, kteří prostě furt hledají, perou se s tím životem, s tou vírou, prostě s tím náboženstvím a pořád se hledají. Každý má jako svoji specifickou cestu. Já jsem opravdu připravoval těch víc než 1000 lidí. Každý má svůj příběh. Jo? Je to strašně zajímavé, jak to pracuje v těch jednotlivých příbězích. Jo? Jsou lidi, kteří opravdu to dramatický obrat, který prošli drogama, vším možným a opravdu změnili život. Jsou lidi, kteří vlastně byli vždycky věřící a nevěděli o tom. Jo? Najednou člověk přišel do toho křesťanského prostředí a říká, aha, tak já jsem si vždycky myslel, že takhle, tohle to jsou asi ty hodnoty, vždycky jsem měl pro to smysl. A ostatní se na mě dívali jako na blbce, najednou jsem našel prostředí, kde je to normální, že člověk nemá mlát, nemá podvádět a tak dále. Jo? Takže někteří lidé jako vlastně byli takovými anonymními křesťany už dlouho, že někteří lidé, u nich to odmítání té víry bylo vlastně odmítání nějaké karikatury víry. Jo? Mnoho lidí mají o tom nějakou představu a odmítají tu představu. To je dobře, že tu představu odmítají. Jo? Často uvádím to, že potom tomu člověku říkám, tak dobře, tak si nevěřící. A jak vypadá ten Bůh, kterého nevěříš? Když něco odmítáš, tak o tom musím všichni nějakou představu. Že? Když mě to často vylíčí, tak musím zaplať pánbu, že v takového Boha nevěříš. V takového Boha nevěřím ani já. A on potom řekne, ale podívej, já nejsem nějaký jako naivní materialista. Já taky vím, že něco je nad námi. Že? To je to, co já nazývám něcismus, že je to nejrozšířenější české náboženství. Něco musí být. Něco. Ten něcismus, ale to je výzva pro teologa, jako interpretovat to něco. Co je to něco? Že? A tam začíná nějaký dialog. A ten dialog by se měl vést. Snad naše setkání bylo jeho součástí.
Vážený pane profesore, milý Pavle, děkuji moc za vaši účast a za krásné inspirativní dopoledne. Pokud i pro vás bylo inspirativním, tak pak splnilo ten účel, který mělo mít. Děkuji a přeji hezké páteční odpoledne a víkend. Děkuji. My teda taky děkujeme za návštěvu a děkujeme Technologickému centru Písek a Jaromírovi Gregerovi, který už mi zase utek, za to, že to tady všechno takhle dal dohromady.